Tak vás zdravím u dalšího týdenního Week Vlogu. Máme dneska momentálně úterý, už 12 hodin a včera jsem nenatáčel, protože jsem to měl oddělen, aby jsme na zahradě trošku dali pořádek, což budeme i dělat dneska. Ale věc je ta, že dneska je Valentín, 14. únor, a to značí, že dneska vlastně vyjde ve 14 hodin tady anglického času, čili v 15 hodin středoevropského času nový song, který se jmenuje Ty a já. Ten vlog, co vyjde v nedělu, tak už to vlastně je vlastně na YouTube. Jinak, co se týče, jak to vlastně bude celkem v dalších týdnech, možná i měsících, tak zatím to tak vypadá, že další termín, kdy poletím do České republiky, je v květnu. Takže už pomalinku se na to musím připravit, hlavně i finančně, protože to není jen tak. A uvidíme, jak to celé dopadne, protože tam mám zase nějaké vyřizování v Česku, takže to chci mít všechno v pořádku. A jinak, právě i teďka tento týden, ve čtvrtek, čili pozítří, vyjde nový urbex z opuštěné restaurace, z opuštěného baru a hospody. Takže na to se určitě těšte, vyjde to ve 12 hodin. Takže to je něco takhle. A jo, já tady ještě poobědvám a pustím se tady na zahradě ještě do práce. Máme tam toho hodně. Tak už máme teďka momentálně odpoledne. Jak můžete vidět, 3:45 za chviličku. A jo, teďka jsem právě byl ještě něco venku vyřizovat, ale celkem už vidíme v pohodě. Jinak právě před asi 3:15 hodinami vyšel nový song. Takže pokud jste to ještě neviděli, tak určitě neváhejte a běžte kliknout, v popisku máte odkaz na můj druhý kanál Meta vlastně official, kde tam máte odkaz, na to můžete kliknout a pokud jste neviděli ani předešlý mi songy, tak to tam všechno máte. Takže nechám to zatím tam na YouTube, uvidíme, jaký tu bude mít úspěšnost a já musím říct, že tenhle ten song se mi fakt strašně líbí a uvidíme, jestli se bude líbit vám. No nic, mě tady čeká uklízení tady na zahradě. Mám tady docela vytáhané věci z ty boudy, co je na zahradě, takže to potřebuji všechno vyklidit, už je tam zameteno, vysáto i pavučiny. Byly tam hnusné pavuci, takže to jsem všechno vysál. A jo, trošku tady děláme pořádek, takže měl bych v tom nadále pokračovat. Takže máme teďka momentálně za chvíli 12:45 ráno. Už je teda středa a ještě jsem nezačal spát, protože no, jestli se dotáhne na pořad a jak jste se mohli všimnout, tak jsem trošku i poholený, trošku postříhený, i když jsem to teda nechtěl až úplně zkrátit. Ale rozhodl jsem se aspoň trošku takovou změnu, takže to je něco takhle k tomu. No nic, asi půjdete na partičku a za chvilku půjdu spát. Tak máme stále středu, už máme 17:30 večer a teďka jsem momentálně přisazil ty fušky. No jinak jak jste mohli zjistit, tak dneska ráno ještě o 12:30 jsem natáčel něco do toho týdenního vlogu, protože nijak jsem nemohl snout, no tak jsem byl ještě vzhůru, díval jsem se na partičku a potom jsem šel spát. Takže to jste si mohli všimnout, můj novej sestřih. Samozřejmě nechtěl jsem to až úplně zkrátit, ale jo, takhle mi to myslím, že rostlo asi rok. Nevím teďka přesně dlouho, když jsem se neholil, takže zase bych to teďka nechal zase na růst do určitý délky, protože dneska zrovna ty fušce, tak tam byl jeden, který se mě ptal, že proč jsem se toho oholil, že jsem to měl nechat si tady dlouhý, co se rád dělat. Uvidíme pak příště. No nic, asi půjdu převlít, půjdu se navečeřet a znovu si pustím další díl partičky. Tak máme teďka momentálně čtvrtek, za chvíli 10:30 dopoledne a já trošku si vylezu s postelem. Dneska dozvolám fušku do líců, takže mám tam ještě co dělat. Jinak momentálně už pracuji na dalším sedmém singlu. Já zkrátka se nezastavím, ale tenhle ten sedmý singl bude takový hodně disco. Takže spíš takový Europop, Eurodisco, takže se máte na co těšit. No, já se teďka půjdu musím převlíct a ještě se půjdu nasnírat a za chvíli sem přijede, takže musím trošku pohnout, aby na mě nečekal. Tak máme teďka momentálně čtvrtek, už máme večer, ani nevím, jestli jsem ráno natáčel, ale samozřejmě zjistím během střílení toho týdenního vlogu, protože jsem zase ještě nezačal. Ale slibuju, že se v tom napravím, abych už mohl příště to stříhat ten týdenní vlog přesně podle programu. Takže všechno už by to mělo být do budoucna lepší. Jinak bych
Vlastně jsem velice moc rád, že mě i podporujete v tvorbě například na mém druhém YouTube kanálu Mental Official, kdy dneska jsme tam dosáhli hranici 10 odběratelů, samozřejmě vím, že je to málo, ale i tak už jsme se dostali na to dvojciferné číslo, 10 odběratelů a je tam celkem už šestý song, který se jmenuje píseň Ty a já. Můžu takhle i prozradit, že zrovna než jsem vydal vlastně, no až už jsem vydal tenhle ten song, už jsem hned začal pracovat na svém dalším, jestli se nepletu, v pořadě sedmém singlu, který spíš se bude hodit na takový ty disco party, protože jak víte z mého YouTube kanálu Mental Official, tak já spíš zajímám o takovou tu dance hudbu, takový to eurodance, europop, prostě tak tyhle ty taneční styly, hlavně spíš ten dance music, což mám strašně rád, moc to miluju. A proto už tady pracuji na dalším singlu, vidíte tyhle ty papíry, toto všechno jsou texty. Zabralo mi to asi 4 nebo 5 plných papíru tady z všelijakých textů. Ten song zase trvá 4 minuty, takže máte se fakt na co těšit a jestli tohleto fakt uspěje i tenhle ten song, tak mám hned pro vás připravený další single, který bude trvat no, necelý 3 minuty a 3 čtvrtě, takže to asi něco takhle k tomu, trošku vám prozrazuju hned další dva singly do budoucnosti, takže jako fakt se trošku rozježdím a letošním roce chci, abych celkem na YouTube měl 10 singlů, minimálně. Pokud možno se udělám ještě tady po Bradfordě, po okolí, jestli bych náhodou nenašel nějaký zajímavý urbex. No nic, to asi něco takhle k tomu. Já se tady připravím, co potřeba a za chvilku půjdu asi spát. Takže máme další den, konkrétně pátek, máme už dopoledne, za chvilku 10:45 dopoledne a za chvilku směřu na fušku do Lícu. Jinak dneska nám dost fouká, máme tady hotovo vichřici, možná i uragán a trošku nám to tady zničilo jeden plot. Druhý plot, ten se trošku ještě kývácí ze strany na stranu jako kivadla, takže já doufám, že se neurve, protože to není sice náš plot, je to sousedův plot, ale myslím, že by to byla velká škoda, kdyby se to urvalo. Jinak, včera tady ve městě probíhalo natáčení toho zmíněného filmu, o které jsem vám vlastně říkal, a protože na začátku tady tohoto týdenního vlogu, tak natočili to bohužel, nakonec jsem už neměl čas se tam dostat, protože přijel jsem až z Lícu kolem, jestli 7:30 večera, bohužel oni natáčeli během, jestli 2:30 odpoledne, bylo tam strašně moc herců, tu jsem zjistil, tady vám zatím můžu lupnout fotky, co tady budu zase klábosit, a natáčeli to fakt jako bezvadně, autenticky to bylo veškerý, ty vojenské vozidla, transportéry, některý vojáci se zbraněma tam byly, ty i budovy, které jsou ty originálně, tak dokázali dobře tak naaranžovat, aby to fakt vypadalo jako během války, prostě pytle s pískama, trosky tam, zničený auta, prostě jako naprosto úžasný záběry. Thank you.
Že jsem se tam nedostal, protože jsem pak zjistil i na těch fotkách, že tam i lidi byli, kteří se to tam fotili, natáčeli a prostě se i koukali, jak takový film vlastně se natáčí. Jo? Což právě jsem chtěl i z toho důvodu to natočit, abych udělal i takové speciální video ohledně toho, jak takový natáčení na film probíhá. Takže bohužel to nedopadlo tak, jak jsem chtěl, ale aspoň ty fotky mluví za vše. Tak ještě takhle bych chtěl i říct, že už pracuji na dalším osmém. Počkat, teď si nevím, sedmý nebo osmý song. No, to je celkem jedno. Prostě pracuji na dalším singlu, který bude, dobře vám to prozradím, ten single se bude jmenovat Disco Party, takže podle toho už názvu toho songu můžete asi usoudit, že tady ta hudba fakt bude jako fakt určená na party a na diskotéky. To fakt bomba single. Nevím, kde to vyjde, ale počítám, že asi až někdy na jaře, protože sice nahrány to více nemám, ještě to chci doladit, ale co mi ještě zbývá je natočit videoklip. Takže jo, bude to zajímavý, doufám, že se vám to bude líbit, jinak pokud jste neviděli poslední single Ty a já, tak to máte na mém druhém YouTube kanálu Metal Official, odkazy v popisku pod tímto videem. No nic, já tady budu zatím jenom čekat, protože mám přijet, když dneska fouká, tak doufám, že se dnes po cestě nic nestane, ale kdyby náhodou něco zajímavého bylo, tak beru kameru a natáčím. Takže počkám na něho a uvidíme. Tak už máme momentálně večer, 9:30 za chvilku a jo, stále ještě pátek. Jinak dneska ráno nám docela pěkně foukalo, trošku nám to tady zlomilo plot, který budu muset tento týden opravit celé, takže vypadá to, že místo urbexu, tak budu tady muset opravovat tady napáchané škory po vichřici o to. Jo, takže asi nějak tak a jako ještě štěstí, že to je jenom plot, jo? Že to například není nějaká střecha nebo podobně, což to už by bylo trošičku dražší škody. Co se týče plotu, tak tam není jak moc velká škoda, i tak jako je celé vyvrácené, zlomené a nakonec jsme zjistili, že už je i zhnilej, takže asi byla jen otázka času, než se to celé převrátí. No, to asi takhle můj program na tento týden, konkrétně na tento víkend. A jo, tím pádem zítra nevím, kolik ukončit, ale počítám, že kolem 2.3. nejpozději. Takže pokud to ještě stihnu, zítra bych to spravil a v nedělu se na pauzičku, takže bych teoreticky odpočíval. Po případě bych zajel na nějaký urbex, což uvidíme, to celé ještě dopadne. No. Tak máme momentálně sobotu, další den, 9:30. Já měřím za fošku, dneska poslední den a zítra volno. Takže uvidíme, co nám zítra den přichystá, ale určitě mám v plánu natáčet nějaké další videa, abyste měli něco koukat, hlavně na urbexy. A jo, zatím teďka počkám, tady přijede a vyrazíme na cestu.